Tečka. Ještě než začneme, bych chtěl teda říct, že tohle, vítejte u 9. dílu, ale stalo se mi to, že když minulý díl končil, tak mi ta hra spadla. A to jsme byli 8. oktobra, neboli ti, co neumí anglicky, jak to bylo 8. října. Až byli jsme, stáli jsme tady před Varšou, nebo jsme na ní přesně zautočili, já teďka už nevím, ale bylo to 8. oktobra. Teď už jsem vlastně 6., protože jsem musel začít od začátku toho měsíce, kdy se mi to ukládá. A zautočil jsem teda už o 2 dny dřív, útočím na Varšavu, bombardují přitom, oni tam furt mají nějaký paragán, nějaký takovýhle letadlo, to jim stejně nic neudělá. Tady vlastně vypadá to úplně stejně jak to 8. oktobra, snad nic jiného tam není, jenom Rusové už jsou asi byli blíž k tomu Lvovu a to je asi tak všechno. Tady milice nějaká bez benzínu, tady ta jednotka, ta potřebuje benzín, nevím proč ho nemá, ne, fuel nám docela dochází a to hodně, hodně rychle, takže ten budeme potřebovat. Tak, co máme tady? Tady máme stíhačky, ty tyka jsou nevyužitelný kvůli morálce, všechno je nevyužitelný kvůli morálce. Tady ty se samozřejmě bombardují Varšavu a docela jim to jde, takže super. Tak, potom jakmile tadyhle skončí tady ta válka, tak ty jednotky bych podle mýho plánu přesunul do Belgie a z Belgie bych to zkusil, jako to udělal Němci ve válce. Jenomže se bojím, že tady bude hrozný počet expedičních jednotek britských, který už se tady vylodili. Já jsem se snažil, tady mám totiž, jsem měl ponorky, teďka jsem zrovna s ní odplul do přístavu, nevím, jo, tady je, tak ty tady ničili vlastně konvoje nebo všechno takový, co tam bylo a to nevím, no asi to žádnou moc efektivitu nemělo, jen jsem něco poničil. Každopádně Francouzi přišli na novou taktiku, protože můj doprovod dopluje vlastně jenom sem a dál už ne, tak Francouzi jsou tady a tady mi ničí konvoje hajzlíci. Ta francouzská flotila, co mi docela štve, chtělo by to nějakýho anglického spojence, no, tady jeden potopili per week, dva konvoje za týden, no já potřebuji konvoje, asi za chvilku budu třeba, kolik mám production teda, a kolik mám těch konvojů, kde pak to je vidět, tady, mám 40, enable, no tak, když tak si vytvoříme nějaký, každopádně 82, teďka ohromně potřebuju ty raids, formen, všechno tohle chtějí, nevím k čemu jim to teda je, no, ale tak musím jim to dát, teďka, tak, pěte sem, jsou nějaký italská flotila, kdyby se aspoň snažila třeba mi tady pomáhat, jo, s těma transportama nebo něco dělat, ale Italové, oni vlastně ani nejsou v té válce ještě, ne? Nejsou vlastně, no tak to je zavoláme rovnou, oni tady Francouzi proti ním nezautočí a oni nezautočí proti Francouzům, proč by to taky dělali, že jo? Takže to bude takhle, ale snad možná něco flotilama by mohli dělat, ale doufám, že jo, tady, že se jim nějak bude dařit líp. Když potřebujeme dobít už to Polsko rychle. Vítězství destratí je docela dost. Step in back, black, jasně, peace, the government of Italy is now chosen the reserve freedom for action, jo, jasně, no, tak nemají nás zase moc rádi. Tady nám to nějak kleslo, překvapivě, ale je tady Rommel, tomu velí, tak to bude snad stoupat. Každopádně, jo, it's our time, event si dali, a co vy děláte, vy nemáte benzín, jak to, že nemáte benzín, máte už, dobrý. Tak zásoby bička vám teďka nedochází, takže já to musím chvilku počkat. Každopádně mám jednoduchý plán, takhle ještě to pušnu, podpořím ten útok. Tady už zautočíme taky, tady by mohly ty tanky taky zautočit, ale neútočí z nějakého důvodu. Tady to všechno je pod vedením počítače, takže mám smůlu. Tady je něco, a to je taky pod počítačem. A tady útočíme přes řeku, to byla brutální bitva upřímně. Ještě všichni útočili takhle přímým útokem, takže to bylo úplně k ničemu. Takže tak, ale zvítězili jsme přes řeku, ale bránili to hodně, hodně dlouho. Ztráty snad žádný velký nebudu mít. Ale drželi mě tam dlouho, teda to je pravda. To je pravda. Tak, takhle, a mě by zajímalo, vy tady stojíte, proč? Vy pojďte taky na Varšavu a vy pojďte sem, takhle nějak to. Vy jdete na Varšavu, vy taky, já to všechno pušuju na Varšavu. A to je co? Tady to je nějaká motorizovaná, tak vy pojďte taky sem. Tak a vy pojďte sem taky na tu Varšavu. Mimochodem oni to, jo, oni už se stahují, takže výborně, už budeme u Varšavy. Tak, 35, už jo, už jsme prorazili, výborně, Rommel udělal nějakou svoji efektivní taktiku, on je na skill 5C a má hodně bonusů, ale to má spíš do té pouště potom, takže on je teďka, ale i tak je dost dobrý, on má, když já vám ho najdu, kde pa je ten, čem to velí Rommel, tady je Rommel. No, já teďka nemůžu, když je v boji, ale potom vám to ukážu.
On má totiž takový ty kříže, všechno možný tam má. During, oni ztratí mnohem víc. Battle of Delbica, výborně. Držím furt to Gorno, jo, Gorno, držím ho furt. Oni tam nezautočí s tou kavalérií, tady nesmí dojít zásoby hlavně. Tak tady to nějak tak držím. Vy byste, já nechci tady ustoupit, že ty kavaléry by se sem rozjeli, mi působilo nepříjemnosti. Tady je nějaká taková divná bitka mezi blokem a někým. Provincie je ztracená, kde pa? Tady. Jo, oni už jdou na naše území. Tak to ne, pánové. Tak, pojďte sem. A Varšava už se daří, už má 59, máme procent. Teďka už tam vlastně budou i oni tam ještě nejsou v té bitvě, tak až tam budou, chodem tohle jsou hodně elitní jednotky, tak ta Varšava padne jednoduše. Tak, výborně, výborně. Jak to vypadá s našima letadlama? Dobrý. Runway creating, to nedělejte, prosím vás, tady zůstaňte airbase. Tak. No order, to je výborně, výborně, výborně. Kdyby vás, ty letadla už bych mohl vlastně přesunout, když o tom tak přemýšlím, třeba semdle. Another base by prostě už byly připravený na to, na útok na Francii. Tak. Keep Orl, no oni mě tady hrozně to... Tady jsem to taky nečekal. Tady něco chodí, vůbec zalo... Jo, tady je taky, no. To proč, nevím, proč chodí tak blízko, ale to mě dostá štve, protože já nemůžu moc ztrácet ty transporty. Jsem na tom závislej a... To je blbý, no. Že chráním jenom takhle vlastně ty cesty a nějak líp to nejde. Co, kam to vede tady? To vede, ježišmarja, to je takovej spletitej úzel, no, někam to vede. Co je to za cestu? Donobej, to mě zajímá, ale ta cesta kam vede, to je jedno. Žeba já to chráním jenom tady, no, to je maximum, co můžu udělat, protože tady přes ten La Manche jít nemůžu, tam je hrozně moc flotily jejich. Tak, jak ty? Jsem ještě opravili? Ne, ještě ne, tak potřebuji, aby se opravili. Submarine, vždyť jsou to submarine, jen trošku zastaralejší submarine. Tak, close, Western Madeira Plain, to je hrozný. Přicházím o tolik transportu. Tak, jo, tady se nám daří, jak ta Varšava, jo, Varšava 77%, výborně. My vlastně už uzavíráme z dvou stran, takže to je výborný, no. Nádherně, tady máme spoustu jednotek. A tohle nevím vůbec, co to znamená, tady ta line, nevím, a každopádně, jo, to je naše, to je vítězství, jakmile jsme tam, tak už jsme to dobili. Takže v tomhle díle padne Polsko, což asi úspěch veliký, no, i když úspěch by bylo, kdyby jsme potom dobili tady Francii, což na to si myslím, že asi nedáme, protože nejsem až tak naskylený, když by to asi dal každý, tak já takový skilly nemám. Tak, dobíte už tu Varšavu, je to jenom Varšava. Mimochodem vám nikdy nedoporučuji dobývat Švýcarsko, jenom se na něj podívejte, tak vidíte, že všude mají pevnosti a mají docela dost horských divizí, takže se dají se hodně těžko dobít. I vybombardovat, to se dělá taky hodničko, už jim tam zůstane jedna divize, který má ještě blbou morálku, všechno možné, ještě utočí teďka bitva v noci, ještě teda my tady taky máme takovou milici jednu fašistickou, která má taky morálku docela někde jinde, ale to nevadí. Tak. Vezmeme tu tankovou armádu, musím přesunout sem, to je asi jasný, aby se utočila potom na Brusel a Paříž, takhle. A počítač hodím i na tam tu větší armádu, OK, kdo? Která taky půjde sem asi, pro jistotu jenom. A tady budu muset nechat nějaký možná ty fašistický milice, že udělám fašistickou armádu a nechám to tady. Tak, ježiš, 900, bitva o Varšavu, jo, ztratili jsme 900, oni 6000 něco, aspoň že tak. Naše jednotky pod útokem, kdepa? Jo. Počkejte, jak to, kde má ještě Victory Point? Oni má ještě teda ten Lvov, ale to je jediný, co mi zbylo, vždyť to už musí to. No, to už mají 100%, to teďka padnou. Tak, a může to pustit, oni popadnou teďka. Bum. Jak to, že ještě žijou? Jak to, že ještě existuje jako stát? Je možná ono to je až o půlnoci, že to? O půlnoci padnou. Myslím vás, tak, výborně, výborně. Už to dobíte, prosím vás. To musíme domlátit do 24. Pojďte, tak, výborně. Tak, propaganda fail, no to je k čemu. Anektovali jsme zemi, Bělograd, Jecol, Jeňask, Praga, Ostrolenka, Forces. Tak, super, výborně. Takže, takhle. Takhle, supplies musí jít. A najednou máme hodně, hodně fuelu, protože to nám dali oni teďka, jak jsme dobili. Ale chtělo by to ještě, no. Každopádně můžu od Italu požadovat land lease, protože já bych ho potřeboval. Ale Indycar zrovna nemůžu, oni jsou zrovna v té válce. Jak se tady vám daří, no vy snad nebojujete, protože to by vám nešlo. Tak, co já dost mám?
Docela dost mám tu, jak se jmenuje, mám docela, ty lidi jsou na mě naštvaný, dizidendu, to se musí změnit. Každopádně Rusové potom ode mě budou požadovat to, co jsme se dohodli vlastně v té smlouvě, no v tom našem paktu. Když jim to nedám, tak na ně budou naštvaný a nejspíš na mě taky možná zaútočí. A když jim to dám, tak bude to normální, no. Tak, každopádně já potřebuju SS divize, ano, přesně tady tu armádu, kterou oddělím. A dám vám za úkol, máte docela dost, máte dvě divize a to je všechno, takže vy budete mít za úkol, budete pod počítačem, dáte defensive stance a budete mít, kde je Varšava. Varšava a Gdaňsk, protože tady potom bude ta hranice u toho Brest-Litevskýho a potom Krakov, tak. To je tak a zbytek té armády vez kdo? To je ono, přesně tak. Tak vy máte jaký. Jo, počkat, já jim ještě musím vymezit prostor tady tím SSákům. Oni to zvládnou i bez toho, asi co. Asi jo. Tak, každopádně oni by tady by drželi jednotky, tak já s tím SSákům rovnou udělám vyšší velení. Jo, a to vyšší velení bude mít ten defensive stance na tohle. Jo, tady je ta Varšava a Gdaňsk, nebo Königsberg, to je lepší tak. A tohle budou mít. A furt tím nemůžu vyznačit to území. Proč ne? Co to je? A tak. Ježíš Maria, no. Tak, hold to vezmeme takhle. Podíváme se, jak to je vymalovaný ten svět. Jo, tak tej tý armádě dáme taky vymalovat. Tak, a vymalujeme jí vlastně tohle z toho. Ona sem nějak natáhne nějaký své jednotky. My každopádně teďka nebudeme potřebovat, takže mě to je celkem jedno. Hop, tak. Ježíš Maria, ty jsou blbý. Takhle dostanete, jo? Ne. Bože můj, já chci označit takhle, chci jim označit území. Jo, a už to má, no, super. Tak. Výborně. A vy dostanete za úkol, prosím vás, budete pod AI, dostanete za úkol Blitzkrieg Stance na Brusel. Brusel a Paříž. Tak. A Aero. Ofenzi samozřejmě a flotilu nemáte. Tak doufám, že jim to bude takhle stačit. Že teda teďka mě docela štve, že nebudu mít na jihu tu armádu, že to budu muset rozmístit sem a tím SSákům nejde dát to vyšší velení. Kde je to vaše SSácky velení zas? Tady ne. Jste, ne. Ježíš Kost Porto, no, Portě, no, tam mi to, oni mi to ničí rychle. Kdyby mám teďka docela dost tý IC, ale nějak extra to nevyužiju. Kde jsou ty SSáci? Kde to je to velení jejich? Já totiž to mám tak rozházený, že vůbec nevím, kde je to velení těch SS divizí. To je někde tady, ne? Akvepa, jo, to je ono, to je ta pátá armáda, takže uděláme takhle. A ta druhá army group. A vy můžete mít ještě něco, tak tam mám tohle z toho. Vytvořím nějakou úplně neznámou armádu. Vídeň HQ, super, která bude na severu. A vy dostanete za úkol celý tohle z toho bránit, jo? Takže buďte rádi a užijte si to. Tak. A Vídeň HQ má jenom vlastně tohleto. Je, jo, tady je Molotov-Ribbentrop Pakt, kde oni prostě o mě žádají. Ten Easter Poland a tohleto, takže podpořím ho nebo ho dishordnu. Takže oni na mě budou naštvaný a dostanou vlastně casus belli na válku. Takže žádám Honor Pack, podpořím ho, no. Tak, tada, a oni už mají jenom tohle, to si vlastně vzali. Varšava je, abyste měli nějakou představu, Varšava je tady, nějaký tři provincie, tady Brest-Litevský byl jednou těch, potom Svalský a tady Lvov vlastně, no, a jinak Krakov mi zůstal, vlastně takový ty velký města, až na ten vlastně ten Brest-Litevský a na Lvov. A ještě tady na severu se něco bylo za město, a to já už teďka nevím. Tak, páně Ves, kdo stáhne ty vojáky, doufám. Tak co stahujete? Ne, vy máte hranici tady, což je to? Máte za úkol Blitzkriegstand tam? Tak počkejte, já už jsem to vymyslel. Takhle, já vím, že teďka docela mi to trvá. Vám dám tohle ten celý prostor, jo? Takhle. Ne, takhle, tak. Čet. Takhle. A. Takhle. Tak a. Budete mít za úkol, já ještě tadyhle musím jim přemalovat tohleto, že nechci, aby mi lezli do Dánska, protože to má přece jenom pod velením tejta armáda. Tak a teďka vezmu ty SSáky, který mají tady Vídeň HQ,
A hodím jim pod ochranu ještě tohle, co to budou mít pod ochranou. A tadyhle z tu provincii. Tak. A kdybych to nechal no leader, protože no leader. Ježišmarja, jsem vysekla hra, super, výborně. To mi také mimochodem napadá to, že bych to mohl si uložit. Co to je? Var Metric Cross. Supply Communication Alliep, no tak hodíme tam tady toho s dvojkovým skillem, ono to je celkem jedno. Uložíme si hru samozřejmě. Germany, když jsem tam měl jsem nějaký autosave. To je přesně pád Polska. A teďka budu doufat, že ten počítač se opraví a bude dělat to, co má. Tak, co jsi vymyslel? Ježišmarja, zase mě něco potopili. Tak, kde máš hranici? Ano, přesně tady máš hranici, tak to udělej, děkuju. Tak, on je tam automaticky nějak naháže, já to pak od něj zase přeberu. Tak, každopádně teďka budeme potřebovat neuvěřitelně moc zásob, protože on je transportuje. Což, bum, musíme tam hodit tolik zásob. Tak, potom to zase snížíme. Tak, tady produkci vůbec neprodukujeme teďka. STB, Tirpic, no. Zajímavý. Single Airframe, Rocket Interceptor. Takže počkat, já teďka můžu už Rocket Interceptor, nebo co? Jo, můžu si ho nechat vyzkoumat, no tak to si dám vyzkoumat, i když on bude teda dlouho si dělat. Páni, můžu si to nějak pročistit, co už nepotřebuji. Battle Plan na pětku, to je kde? Grand Battle Plan na pětku, no to teďka zrozumě nepotřebujeme asi. Jde to Grand Battle Plan, Tri Engine Aircraft, Achievement, ne, nechám to. IA Tapes, to je jak moc, AA Tapes, to je 30, no to taky, to jsou hrozně pokročilé technologie. Blitzkrieg, která necháme, Strategic Bomber, Affirmation, to musíme furt jakoby zlepšovat, Defensive, Position Design, to ne, Large Calibrate Machine, Cadence, Deep Battle Doctrine, Deepovat moc, to budeme až na konci, Radios, Research Infinity, na jedničku, Fast Battleship Design, jo. No dobře, Advanced Tank Optic, tady to musíme všechno nějak tak pročistit. Izotopní separace, no, to vezmu takhle, víte jak? Já to vezmu. Radios nechám, Heavy Armor Design, to potřebuji, Advanced Tank Optic, Barely, Submarine Crew Training, teda ne, Industrial Production nechám, Isotope Separation ne, Airplane Communication, tohle Mountain Infantry Command, to asi ne, Infantry Command, Armor Unit Command, to teda nechám, Military Police už nepotřebujeme, Blitzkrieg, to je jak moc Blitzkrieg, 1940 by se to ještě jo, Single Airframe, no je tam to prostě moc, no. Teďka hlavně, teďka se mi to doskoumá hodně věcí, jo, teďka budeme mít pro letadlo něco a tak, takže potřeba tak. Is Azor, ježiš, já jsem to nechal puštěný, já jsem pako, ježiš. Takže, počkat, produkce. Tak, 81, zásoby už můžeme snížit, tady to taky snížit. Tak, potřebujeme už dodělat tu podporu leteckou. Tak, jo, stíhačky bych, který mám manuálně, to bych tam mohl přesunout taky, co? Tak, má nějaká pod velením nějaký armády? Jo, ještě, já jsem tam nepřesunul ty. Jo, to vy jste pod velením ty armády, no tak prosím vás, co tam děláte, by se vás už měli přesunout. Kde pa je mimochodem ta tanková armáda? To jste vy? Ne, to nejste vy, vy jste tady už na hranici, no tak tady jen buďte, prosím vás, tanky budeme potřebovat teďka někde trošku jinde. Vy budete, prosím vás, vy budete pod VES, kdo budete. Já už to vymyslel. To je pod OK, ne VN, ne. VES, kdo. Ne, to je blbá armáda, jsem zrovna nechtěl tohle. Budete pod VES, kdo, ne, pod OK, kdo. To je hrozný název. Nevím, co ty zkratky znamenají, ale tak aspoň něco asi důležitýho. Mě on by chtěl flotilu, tu mu dát dodat nemůžu prostě, protože počítač má v oblibě tu flotilu posílat bůh ví kam a bůh ví na co. Tady aspoň chráním nějaký ty své transporty a oni tam neposílají ty své řadové lodě. Mně se přišlo, že tady někdo křičel. A Smule Tank Advance, super. Tak dáme Technology a Smule Tank Radosti, že to máme už 44. Můžeme smazat. Tak, drop tanks, to by se mi hodilo, to bych potřeboval, ty drop tanks, abych měl. You have four game in Augustov. Jo, jasně, no to už se stahuje a jednotka, no. Máme Sověti, mají jenom pěchotu. Jsou ve válce s Finskem, my si dobře tuším. Asi by měli být, ježiš,
Tak, já se omlouvám, mně spadla zase ta hra, jo. Takže doufám, že to je uložený na tom samém místě, protože tam najednou se hodil autosave, tak snad to tam je. Snad to je všechno v pohodě. Takže tady ty bombardéry jsou pod velením čeho? OK, kdo, takže ty se přesunul sami, ty taky, jo, prostě tady ty jsou pod velením OK, kdo. Potom, tady jsou pod OK, kdo, a to je všechno, protože tady jiný letadla nejsou. A tady dole jsou pod velením ty tankový, a ne, ty nejsou, tak ty dám pod velení OK, kdo, kde tady jsou, ne ves kdo, ne ves kdo, ale OK, kdo. Ještě to jsou názvy OK, kdo, ves kdo. Bože můj, kdo se to má orientovat. OK, tyjo, kde to je? Já jsem úplně slepej. Já vím, že vy to vidíte, ale já jsem úplně slepej, tak mě, prosím vás, neníčte. OK, kdo tady, já jsem úplně slepej. Tak, vy jste co, vy jste Eurikan HQ, a co máte za úkol Lubianu a tohle to brání, tak nevím, co děláte tady. Tak, naše armáda se zatím přesouvá, kde pasou ty tanky? Vy jste pod velením, jo, vy jste pod velením tý, takže vy se přesunete podle rozkazů tady té armády. Tak. Produkt se stáhnout, zásoby, no na dvojku to asi nevím jako proč, chtějí tak málo, ale tak aspoň si naskylíme zásoby. Upgrade jakhle, produkce se dělá jenom ten tirpic, no což je k ničemu. Tak, tady mají, vidíte, docela slušnou armádu, slušnou je slabý slovo, hodně, hodně slušnou armádu, která dělá problémy, no ono vlastně ani nejde, jo, nebo se mi to v životě, jsem to asi radši nedělal, jo, protože tadyhle to pušnout, to byste se mohli zabít přitom, protože to je, ta Siegfriedova linie se nedá prorazit snad. Takže tam byste měli docela smůlu, kdybyste se o to pokusili. Jugoslávia, jak pak to je vlastně z Jugoslávii, je tady něco chtěj? Request land lease, no tak dobře, ale já ho vyžaduju taky, prosím vás. Cancel land lease, já ho mám od vás, jo, land lease, ani nemám tušení, a tak dám vám nějakých, ty jo, tolik vám nedám, co to blbnu, tak dám vám tak, ne, to je moc, já chci na dvojku třeba. Tak a trošku i míň vám dám, protože tohle je pro vás tak i stejně dost, tak 1,99 dostanete ode mě víc, ne, protože to nejde, Cape Verde, Madeira, no tady nás pěkně ničí. Jak to vypadá vlastně, co to je za cesty, jo, to jsou cesty takhle, no. To jsou obchod, který uzavíráme s Ázií a s tím, no. Jak pasme na tom ještě s těma konvojema, prosím vás? Ne, tady to není production. 31, Envy Life, no to je blbé, to je blbé. Escort máme taky už docela málo. Tak, co máme za technologie, které jdou před čas? Infinite. Ježiš, tichý je, support weapons, ježiš. Tak, support weapons, no já se totiž dělám takový ty armor training, radio communication, light artillery tank, small arms na šestku, no. To je co STGM, no to se bude dělat hrozně dlouho. A to už teďka jakoby nemůžu změnit, že to už se dělá, tak já už to nechám. Iron wearing radar, ten potřebuju rozhodně. Radios na čtyřce. To tady je vlastně s rádiama. Z rádia jsou dobrý. Ta airplane radio communication to potřebuju taky. A toho potřebuju hodně a nic z toho nemám. Pro frigaty mám, pro lodě prostě mám. Sonar. Sonar by se potom hodil. Electronics potřebuju, sonar ship, ale potřebuju aktivní sonar a to je electronics. To je tady ne, tak kde pa jsou sonary? Air siege, capital, radar, kde pa je sonar? Aktiv. Sonar Electronics, já vůbec nevím, kde to je jedno. Tak, Riffing Engineering, super. Ty jste pod velením čeho? Vy jste pod velením toho, tej tý armády, že jo? Jo, ves kdo? A ta má pod sebou kolik letadel? Ta má pod sebou letectva. To je defenzivní stanice, defenzivní, tohle musíte mít ofenzivní, protože chceme ofenzivní letadla. A zároveň teda, když nebudete využívat, tak my si vezmeme. No, ty tam teďka na zachoku dorazí, ale máte docela relativně málo zásob, jak vidím. Tak, a jak to vypadá s tím ves kdo? Už jsou tady, nejsou tady furt, veškerá ta armáda. Co dělá tady, prosím vás? Vždyť pod velením, co se týče týhle z té armády. Tak, vybarvení, tak tady nic nevidím, ve smyslu, že by to bylo naše území a vůbec, že jsme měli nějaký cíle. Tady nic není, tak proč tam máte tu armádu? Co mi platí tady o týtý? O týhle z tý? Já budu muset asi udělat ještě jednu věc, takhle, kliknu na, ne tady na tu, tak a dám,
ne, to kliknu tady na vídeňský HQ a dám ještě, aby teda sebrali jim tohle, aby jako se nestarali, protože to je neuvěřitelný. Oni tam mají hrozně moc jednotek, úplně, ale úplně zbytečně. Tak tady stojíme nějakou, tady kdyby zautočili Rusové, tak my jsme v háji, protože vůbec tady nemáme jednotky. Jsou třeba samostatné tanky, no tak vás připojím pod třeba pro ty SSáky, ať mají SSáci a svůj tanky, něco takového. Tak, zásoby, z benzínu jsme na tom teďka hodně dobře, jsme získali z Polska hodně benzínu. Tak, Belgičani teda taky tu mají docela dost za zasypáno jednotkama. Jo, by to možná přes to Nizozemsko takhle obejít, no. A já zase tady bych to mohl dát, ne, to je... Mám na to dokonce core, jo. To mám core takhle na tohle území zrovna, jo. Very west. To mi vzali, nebo proč na to mám core, to vůbec netuším. Tak, jož tady mám tu armádu, nemám furt, tam oni sem jdou. Kam jdete? Jdete sem. Jo. Takže máme tady, tady máme neuvěřitelně nějaký moc jednotek, hop. Kolik jich tady je? Je jich tady, ale furt nějak to. Kdy budete až 1. novembra. Jo, já zach, to bude za dlouho. Ježišmarja, ty mi tu dělají ztráty. To je hrozný. Tak, jsem tady tu flotilu, no, už je aspoň nějak tak opravená. Zase a tím jsem jde dělat konvoj raiding. Konvoj raiding, tak pojďte sem, accept. No, máme tu svoji druhou flotilu. Kde máme tu flotilu? Čili, kde pojím, mám v Königsbergu, ne? Tu flotilu naší, jo, bojovou, tak tu přesuneme. Ježíš Mariano, tak tady ztrácím zbytečně. Do Hamburku ji přesuneme, rebase. Tak. Jo, tady vidíte jenom Kielský kanál, že vlastně musíte proplouvat přes ten, to je výhoda. Ale nevím až jako, že by to byla nějaká ultra extra výhoda. Tak, každopádně tady jsou jednotky, které nemůžou teďka ani bojovat. A budem to muset stejně rvat, takže já nevím. Tak počkat, kdybych jim vyhodil tady tím, aby měli pryč Paříž, není to váš cíl, tak byste se vykašlali, potřebujeme sem a sem, abyste měli. A dobře, no tak možná i ty Nizozemce, a to zase budete mít ohromnou hranici, to ne. To chceme, ok, sem, sem, leto puste, tak. Kašlete na ten jich, já tam nechci jednotky, že jo. Tak. Sem, ne. Proto to tady bude mít hold, ten počítač. Třeba by to sem aspoň přisunul, že jsem to nechci dělat. Proč je tady ta jednotka, no tak ji hodíme a hodíme i k tý nejbližší, co jsou ty SSáci, že jo, nějaký. Tak, tady přes půl světa taky a nějakej, jo. 11. jo, proč od těch toho je 11. a poslední sjezd pár strany, takže OK, no celkem nějaký peníze. Jo, jednotky, SS Polizier, SS Topenhof, jasně. A bude instruovat naše jednotky, zase další hrdina. Chceme Expirize, Help the Warbones, Land Organization, Naval Organization, anebo keep them in front. Organizaci, dáme zase, aby instruovat, že potřebujeme lepší jednotky. Takže, Warriors need the howl, honor benefits to unity, a NDZP dostane popularitu, ztratí popularitu. No, peníze, jak jsme to s penězma, on docela dobře, tak dáme. Tak, Teltonb, 10 000 zásob, ježišmarja, to je drahý. Co nám to dá, nám to aspoň nějaký IC? Nedá nám to vůbec IC, dá nám to jenom Landfront a co? Organizaci ztratíme, ježišmarja, no tak to postavíme, a tě po jejich Arthurst, taky to postavíme, ježišmarja. Teďka podívejte se, zásoby úplně nikde, protože ten zásoby, kdo by taky potřeboval, že jo. To je hrozný, to je hrůza děsběs. Tak, každopádně, už jste to sem přesunuli, Varda Berdene, přesunuli. Já potřebuji fakt to nějak dobít. Proč jste tady, jo? Vy ještě sem doputujete, to je sice pěkný, ale já sem budu potřebovat. Tak, ježišmarja, tady, paus. Mě teďka zajímá křížkem, hop, tak. Bony, no, peníze by se hodily. We need money, we use them, never use them, not now. Nepoužijeme, my we need money, issued them, no tak je použijeme. Das Reich Division, super, to je všechno v hlavním městě. V hlavním městě, kdyby vás to zajímalo, teďka mám Arme de Gruppe, tyjo, maximálne. Čili tak to tady vypadá. Ještě jsou nějaký paragáni, Camp Division, Luftflotte. Tak, vás vezmeme a přesuneme vás sem, strategic deployment. Tak, sem. A teďka, už jste to, jste to dopusunovali, já potřebuji ještě chvilku, oni tady furt štrádu, až se tam zakopou, tak budeme muset teda zaútočit, no.
Nevím, jestli vezmeme mi to Nizozemsko. Nevím, jestli mi to za to stojí. A počkat, když dáme, když bychom dali tomu Vezgro útok sem, ne, on by furt držel to pitomý mihu, tu stanici. Ježíš Maria, proč to držíš tady? Celou tady tu hranici má pod velením tady ta arma. Nemá. Ježíš Maria, máte. Bože můj. OK, další Himmler SS, Panzer Division, no super. Položíme miny, položíme miny, položíme miny, položíme miny, tyjo, to proč tolikrát to tady je a nepotřebujeme. No tak je položíme, zase ztratíme miliardu zásob. Máte Paris? No tak se ještě potřebujete, abyste byli na severu, sem ne. Tak, mety, počkat. Já potřebuji, aby tady ta armáda. Dobře, vám dám sem. A vykašlete se na tenhle ten jich, na Brugy, na tohle všechno. Tak, na Brusel. Tak, a tady najednou se udělá mezera, ale. Ne. Proč mají tady mé? Proč mají tady jakoby. Proč jsou furt se drží tady, jako kdyby měli nějaký cíl? Oni mají jenom Amsterdam jako cíl. A furt se budou držet tady na jihu. Jsou pitomci. Jsou pitomci, to svět neviděl, počkat. Takže já vezmu vás a vy dostanete za úkol třeba i ty méty, jo? Dobít. Tak. A nemůžete posunout tu svoji linii takhle sem? Ty jo, nemůžou ji posunout, to jsou hrozný paka. Takže vybráníte jenom jich a já budu muset vyplýtvávat svoje jednotky, aby. No prostě to budete mít takhle. Tady tomu počítači, bohužel mu to nerozmluvím, takže budeš mít cíl Brusel, Amsterdam se vykašli. A nebo je, jo, ne, nebudeme se s ním petlat a dáme to sem. Já nevím, jestli to Nizozemsko jo nebo ne. Ne, radši ne, radši ne. Mimochodem, máme tady hrozně moc těch technologií, které budou hrozně dopředu. Education, politik, vůbec nevím, proč tam mám fast design, battleship armor, Twin Airframe, to jsou věci, které jsou úplně nepotřebné. Steel production. Jo, to jsou už hrozně pokročilé věci, tady ty nechcem. Oil raffinering, rocket interceptor, jo, ty potřebujeme. Small arms, ty budou za dlouho, za hodně dlouho, ale no, aspoň, že tak. Máme mít pokročilý. Tak, tady máme docela dobře zasypanou síť leteckou, což je dobře, no, aspoň něco máme, když už nic. Já tak přemýšlím, jak to musím udělat, takže vezmeme vás takhle. A já na to kašlu, já jim dám i za cíl tohle. Tak, rozmístí to tady pořádně. A kašli na ten jich. Vážně se na ní vykašli. Tě stejně přeberu a ty jednotky pošlu na sever. Tady jsou vlastně jenom všechno to jeho jednotky, že jo, toho počítače by to mýho. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Proč má Blitzkrieg vlastně i tady, jo? Tomu je k ničemu úplně k tomu. Tak stáhne odsud něco, nestáhne vůbec nic. Ach jo. Víte, jak já to udělám? Já to vypnu takhle. Tak, stopnu si to. Tady vy, co chcete? Vy chcete zase další SS top call. Ne, oni jsou v nějakých těch městech vždycky rozmístěný, jo, vidíte, najednou tady jsou. Zase tady jsou v Pražský, to je k ničemu, no. Tak prosím tebe, ty jdeš, prosím tebe, od velení AI, protože ti to očividně nemyslí. Tady to AI, ne, tady to AI, dostane za úkol teda i ty méty, jestli teda bude o tom nějak au přemýšlet, já jsem se teďka chtěl na něco podívat. Tak a Paris máš taky, kdyby jsi dělal Brusel, tak co uděláš? On má i Brusel, vez kdo za úkol? No a furt bude stát tady jak pitomně, tyjo. Proč, prosím, ne, proč nemůžeš zabrat ten sever tich? She new order. No order. Ježíš Maria, no snad to za chvilku docvakne. Ty prosím tebe půjdeš, hele. Ty vezmeš tady ty své divize takhle, co tam máš a jsou pod velením. Ty jsi pod velením čeho? Ty jsi pod velením mým, takže. Ježíš Maria, ten v tom udělal bordel. Ty taky pojď sem, ty taky pojď sem, ty. Půjdeš sem potom, až budeš moct, ty tady teda zůstaneš. Ty se strategicky přesuneš sem, ano. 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 Oni ani nesouhlasí, oni nemluví, to je hrůza. Tak, ty se strategicky, no snad ty dvě divize to tam udrží, jo, ale budu v to věřit. Accept. Sem, accept, sem, accept, tak, dojdi tam, doles tam, pojď, ty půjdete sem, accept, ty půjdeš sem ještě, accept, no, ty tam zůstaňte vy tři divize, tady vem tady ty,
Tak a vymaž ty, co nemůžou jít, takže ty nemůžeš jít, ty nemůžeš jít, ty nemůžeš jít a vás přesuneme hodně na sever až sem. Tak, strategický deployment. Tak, teď máme málo jednotek, hodně málo jednotek na severu. Takže tam to bude chtít hodně velkou podporu, vy jste pod velením čeho, vy jste pod velením tohle, to je pod velením čeho, to je pod Vesgro, takže to nic. OKH, tak jak to, vy jste pod OKH kdo, takže vás můžu přesunout sem, strategicky hop, accept, co tady ještě máme, tady to, vy jdete sem, no tak to nejdete, jdete nahoru tadyhle, jdete až semhle, accept, třeba vy jdete kam, vy jdete sem, to je dobře, vy jdete kam, vy jdete, prosím vás, to nevíte, ale jdete semhle, už, změna plánu, vás tam je několik, tak vy budete semhle, tak, strategický deployment, nebo půjdete sem, ne, jo, sem půjdete, tak, to je s nima něco, tyjo, tady s nima pracovat, tak, vy jdete kam, vy jdete až sem na sever, což je taky super, kam jdete vy, vy jste pod mým velením, no tak vás přesunu jako zálohy do Belgie, vy budete dělat zálohy přesně tady, accept, tak, teďka to nechám chvilku běžet, protože ten počítač vůbec nic neumí, a teďka to sem přesuneme, no musíme to pušnout i přes to Nizozemsko teda, no, tam bude průser, tam je blbý útočit přes ty řeky, takže musíme tudy najít, hlavně taky, tam mám hodně tanků, tam posílám, anebo motorizovaných pěchot, což je taky důležitá věc. Jak ty SSAC, jak vám to jde? Máte pár jednotek pod velením, no. Ach jo. To je, no, majte nějaký Topkenhofken, Topkenhokken, já nevím, jak se jmenuje. Ne, to nechci, chci SSAK. Nic jste pod velením, taky, tak vás taky hodím pod... to už nemůžete, jejda, tak hodím vás k jiný nacistický divizi. Jste pod velením čeho, jste pod OKH, kdo? Tak vás přesuneme jako zálohu teoretickou sem taky někam, accept, jedno jestli to je v noci nebo přes den, oni stejně se tam přesunou přes to celé Německo hrozně dlouho. Tak teďka musíme, nám to vezme hodně zásob, hodně zásob, hodně brutálně dost zásob. Tak, co to je Polizio, SS Polizio Division, proč to mám? Schutten, jo, to jsou to, co oni chtějí vytvořit. Panzerregiment, ježíš, SS Artillery, no, bože. Jinak brigády, jestli jste předtím neviděli, jak snad se asi nějak nezměnili, co já vím, ne, vůbec se nezměnili, výborně. A nějaká rezervní Panzerdivision, tak teď jsou těžký tanky, ty budou muset to pushovat, nejspíš tady vás budou nejvíc potřebovat, takže vám uníme, kde jsou ty těžký tanky. Chci tu těžkou tankovou divizi. Jo, to je ona. Tak a vás hodím pod velení třeba i 13. korpsu, tak a vy budete tadyhle, to pušnete na ty jednotky. Tich je tam hodně, jsou to většinou pěšáci, takže by to mělo snad vyjít. Jak vy se na to vyjdete sem, výborně. Na tady to bude taková, to musíme mít tanky na severu a tam nic nemáme za tanky, takže vy se přesunete sem, oni teda něco sem přijede, ale vy ne, přesunete se... Sem se přesunete, tak, accept. Ježišmarja. Tak teď musíme vzít dvě, takže vymažeme tohle, tak a tyhle dvě armády vezmeme. Sem je vezmeme, strategický deployment, tak. Twin Air, nějaký objev s letadlama, takže vás zase stáhneme dolů. Jo, to jsou dvojty. Což mi teďka napadá, že se vlastně můžou už udělat, že vypadají, teďka by měly vypadat trošku jinak. Ale to je jenom tak pro zajímavost, ne, že bych to Twin Air, no vypadají skoro furt stejně, no, jsou takový lepší, modern, no je trošku modernější, ale furt mě dostává strategický bombardér, to vypadá jak ty, jako já nevím, kdyby to, no vypadá to, je to docela pokročilý letadlo, ale nevím, nebudu ho využívat. Transtactical bombardér je dobrý, tady to byl Štuk a teďka už to je úplně nějaký jiný letadlo, zajímavý, to je nějaký Hangschutz, či co, a transportní letadlo, no to je asi klasika. Tak, vy jste co, vy jste ještě starý Štugy, viď? Vy jste Štugy, no, takže Štugy nic, no. Co třeba, když se podívám teďka na bombardéry? Takhle, jo, jasně, a teďka už vypadají jinak. Tady někde bylo místo, kde byly
ty, kde byl ten, ta podpora, tady je, přesně, a je to Stuga ještě, jo, to je stará, normální Stuga. Tak, výborně, Air Offensive, tak co vy děláte, vy neděláte vůbec nic s těma letadlama, kde jsou ty letadla toho OKS, kdo? Oni jsou furt tady, to si děláte ze mě legraci, ne asi. Tak OKS, kdo je přesune laskavě sem, protože tady budou potřebovat obranu, rebase, přesně tak, nic jiného tady udělat nemůžete. Tak, seberu tady ty udělám tak a dám je pod OKS, kdo a budete mít za úkol zde v kruhu range, takhle řekněme, 200 to je kolik, to je takhle, což je docela dost, air intercept. Incoming enemy aircraft, super, to budete dělat. To bude jedna obrana, co se týče toho. Tady bude další asi obrana, protože on to je zjevně nějak, tady je bez velení, jo. Co to zase je. Potřebujeme, jo, tady ten je docela dayslock, ale ten by byl lepší pro bombardéry, superior tactician, toho tam hodíme. Tak, ty budeš mít zase jasný úkol, budeš podmínit třeba věc kdo, ale budeš mít úkol s, Ježišmarja, jsem to hodně zase pod blbý velení pod OKH a budeš mít zase, budeš vyhledávat, budeš mít Air Intercept a budeš mít takhle, nebo ne, ty už budeš Air Superiority a ty budeš vyhledávat takhle do téhle dálky, budeš vyhledávat francouzský letadla a jednoduše prostě ničit. Tak, boot, kdyby něco, tak to. A to je asi tak všechno, ale tady mám radar, to ani nevím. Protože to mám radar na dvojice, k čemu mi tady bude. No kdyby možná přelítávali. A tady ho mám vlastně taky. Na to jsem se tady snad dělal. Au. Ty mě pěkně vybombardovali teda. Currently it built to level it to repeat. Future combat may even reduce. Jo. Takže vy děláte, co vy máte. Nemáte to je rozkaz, takže vy máte jednoduchý rozkaz. Ty budete Air Superior. Incoming aircraft v dohledu takovýhle vzdálenosti budete, no, takovýhle až zas ne, takovýhle, takhle, tak budete a budete vyhledávat cizí letadla, protože tady máme důležitou industriální část, kterou mi zjevně vybombardovali furt. Co to je? To vypadá jak nějaký mrakodrapy, kdyby byli na tom, to je divný. Tak, tady taky vybombard, ne, tady není, tady radši nic není, tady to není vybombardovaný, to je dobře. Že oni vybombardovali jenom Düsseldorf. Tak. Tady se snad pušovat nebudu, kolik tady máme obranu, no, docela dobrou furt. Tak. Ty jo, tady máme taky dost jednotek, já bych možná udělal tohleto. Tady bych vzal tanky, tady nebudou potřeba, takže udělám hop, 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 teda jedny tanky jim tu nechám, tam udělám single velení a to single velení půjde pod velení nějaký jednotky, řekněme první armády, která je zde a je pod velením OKH kdo a přesuneme vás sem, řekněme, třeba, accept, samozřejmě tím myslím všechny, že tam přesunete, tady ty hlavně, že tam přesunete. Mě nezajímá, že tam přesunete HQčko, to mi bojovat nebude. To mi je úplně k ničemu. Takže vypadá to, že v dnešním díle se nějak nedostaneme asi k tomu útoku na, řekněme na... Jak pa se ten stát jmenuje, já už jsem to zapomněl. Na Francii, na Belgii, Nizozemí, já si potřebuji stejně dojít na záchod, takže já chvilku tady budem čekat, až se mi tam dotransportují ty jednotky. Brigading a to je útok, co pa to je? Jo, jasně, no, to je pro letadla. To bylo nějaký asi cargo, nevím co to bylo. Regaging, equipment. Tak, advanced tank optic, ta by byla dobrá. Jo, tady mám treatment anti-personal defensive, wet ammo storage a optika. Jo, ta bude potřeba a extra wild weight tank. Jo, už mám heavy tank design, ten možná bude potom už nějaký armorovaný plátování. To rozhodně bude chtít lepší, no. Za chvilku jsem na suchu se zásobama, což mě docela štve. No, ty potřebujeme teďka mít dobrý, ale já nevím, proč se klesají. No, protože já používám furt v té síti, že jo. K tomu transportu a k tomuhle všemu. Ach jo, 84, no, super. Tak. No a nevím, no, už jsou na pozicích. Ještě furt ne. Teďka to fakt vypadá na to, ideální příležitost. Teďka autosave ještě. Tady to prostě ukončit, tady ten díl. On bude možná kratší, ale bude to prostě příprava, bude to pád Polska, příprava na útok na Francii, Nizozemí, Belgii. No nevím, no. Sami teďka vidíte, že to nějak se extra nedaří.
tady třeba oni už tady budou mít hrozně expedičních jednotek, ono už to je celkem jedno, jestli teďka zaútočím nebo až za chvilku, protože oni už co chtěli, to poslali. Co to je tady? Ježíš, jo, vidíte přesně Italové, co tady posílají. Oni posílají, oni teda jako chrání asi ty moje cesty, nebo nevím, co to dělají. Nevím, fakt netuším, co to robí. Asi to bude něco dobrého, asi to bude nějaký vylepšení, ale nechápu ten jeho smysl. Páně, tady mě docela drtí Angličani, no tady mi to potápí. Hodně mi to tady potápí, já jim to taky něco potápím, takže ono to je dobrý. Páně, tady bych mohl poslat trošku víc sem a tady dal konvoj raiding, protože tady cestuje zjevně víc, tady nic moc nejde. Tak, super. No a tak tady to ukončíme a v příštím díle útok na Francii, takže čau, mějte se, užijte si den a koukejte na nás příště, takže čau.